Tak jo, páni a dámy, dneska v komunitě mockrát vám děkuju, že hlasujete a i přes moje problémy a Maceket je pro mě důležitá osoba, tak dneska můžete očekávat průvodní nebo prvotní vlastně díl z této série. Já vím, že teďka momentálně jenom vidíte Mojang Studio, ale je tady tak a vám prozradil jsem momentálně. Takže bude to single player. Hlasovali jste, že chcete víc než 20 prostě dílů a já už jsem dlouho nic vlastně netvořil anebo s modama nemám zkušenosti. Tak bych moc rád, když přijdete a budete fakt skutečně psát. Tím mě třeba pomůžete v tom pohledně Maceket, že Maceket je nezvěstný už přes 14 dní a je to pro mě moc důležitý. A jinak děkuju zpětně za to, že vlastně přijdete i na tento stream. Pak už to budou jenom stříhané nějaký videa nebo vysvětlovaný, protože tady ten modpack nikdo zatím nestreamoval a tak jsem se rozhodnul vám udělat tu radost. Jo, takže čau. Já vám ještě teda ukážu, kolik toho tady je a co se tady dá ještě udělat. Tak jo, nacházím se, samozřejmě nevím, jak to bude funkční, protože FPSek a těch modů je tady strašně fakt velice moc. Jo. Je tady sice 25 listů, ale jak jste mohli vidět v původní obrazovce, tak je jich tam 153 v základu, ale je jich tady přes 200. A pokud se vám to bude líbit, byl bych moc šťasten, kdybyste aspoň se projevili 10 lajkama, nebo lépe 25 lajkama. Jo. Budu se tady starat o různé věci, jako o včely a takový další. A všechno to fakt skutečně prostě proberu a budu se snažit to vysvětlit, jak to funguje a takový ty věci. Takže mějte se. A díky. Jo, nezapomeňte napsat komentář.